čemu je motorkáři funkční prádlo? Tak o tom se dneska trochu pobavíme. Funkční oblečení zná dnes téměř každý. Jedná se o několik možných vrstev spodního oblečení, které nám pomáhají zlepšovat tělesný komfort i v extrémních podmínkách. Jako první je dobré si uvědomit, na co prádlo potřebuji a podle toho vybírat. Co se mi na funkčním prádle opravdu líbí, že když přijdu po projížďce domů, tak nemám kombinézu na sobě přilepenou. Já mám dneska na sobě jednodílnej overall. Ta funkčnost je tady na místě, protože nenosím trencle. A když potřebuji na malou, tak je to jednoduchý, rozepnu takový šikovný malý zipeček a když se do něj neskřípnu, tak můžu vykonat svoji potřebu a pokračovat v cestě, aniž bych musel dlouho sáhle sundovat kombinézu. Funkční prádlo dělíme na tři skupiny. Máme zimní, celoroční a jako já dneska letní. Příměsi, které tvoří funkčnost tkaniny, jsou různé. Letní funkční prádlo udržuje tělo v suchu, odvádí pot od těla a poskytuje tělu pocitový komfort. Celoroční vrstva je ideální na teploty kolem 20 stupňů a v zásadě záleží jen na tom, jak moc se člověk potí. Věci do zimy pracují na principu spodní vrstvy, která dobře odvádí pot, udržuje vrstvu a pokožku suchou a další vrstva naopak zabraňuje chladu a větru dostat se k tělu. Hodně populární specifickou řadou a samostatnou kategorií jsou produkty se složkou merino vlny. Ta v sobě ukrývá spodní vrstvu funkční a také tu horní hřejivou, aby neprostupoval chlad. Variant je opravdu spousta. Límeček například zabraňuje nafoukání za krk při jízdě na motorce a rukavice do rukavic samozřejmě zajistí teplo. Máme tady pěkný kukly, čepice. Nejsou to jenom kukly, jo? Je to takováhle pěkná slušivá čepička. Ona vypadá jako plavecká. Ale úplně bych do bazénu s ní nešel. Ale když si tohle dáte pěkně do helmy, tak potom tu helmu sundáte a nemáte ji mokrou, jako když do ní vylijete kýbl s vodou. Funkční prádlo, a to hlavně od renomovaných značek, nemusíte prát po každém použití. Vydrží vám minimálně 3 dny stejně vonavý, jako když jste si ho koupili. První vrstva musí být na tělo, aby mohla správně fungovat. Druhá vrstva by měla být naopak trošku volnější a většinou je tvořena materiálem, který zabraňuje profouknutí a vniknutí chladu k tělu. Ideální je kombinovat produkty stejné značky, protože spolu nejlépe korespondují a navzájem se podporují. A ještě jedna malá rada na závěr. Pokud chcete, aby vám funkční prádlo vydrželo co nejdéle, tak ho neperte ve obyčejném prášku, ale v tom, co vám doporučuje výrobce.